lidi, já jsem Magický D1 a dneska tu pro vás mám další challenge s mým dokonalým bratrancem. A dneska je to kreslení nohou. Určitě jste to mohli vidět třeba u Hobbyho, točil to s Matoušem. A my to budeme teda točit taky. Tak, můžeme jít na to. Tak, já začínám. A ty to drž. Mám tady už trošku takhle. Můžeme jít na to. Teď to. Točím papír. On to musí vždycky uhádnout. Čára. Ten... Nepíše, já fixu. Já fixu. To je tuhle. No tak rychle. Tak můžeme jít na to. Vesmírná loď. To mám hlava. Aha. Opice. Krysa. Ty, jak to dobře letí z krysa. Vulkán. To znamená, kdyby měl takhle, to mám zapučněnou hlavu. A tady Vulkán. tak mám taky jednu pracku. No rychle. To je pracka. To musíš kreslit dál, abych to viděl. Aha, tak ukáž. Panáček, panduláček, Ondra, já. Ne, je to nějaký youtuber. Hogi, Ne, Matuš, ne, můj oblíbený. ten z Technic Pierce. Ne, je to něco přes 330 000 odběratelů. Ne, Šupaholička Nikol. Ne, je to kluk. Hogi. Ne, Je to český youtuber. Jo, D1. Tam Magic D1. Magický D1. ne. Takhle jako tričku to má, takhle jako na tričku to nosí. A furt říká tohle, ty to tam napíš, co říká. Já bych to viděl ty. No. Panáček. Ne, to nápis. Toto je lidičký nápis, toto je čínský nápis. To je čínský nápis. Nápis pozadu, furt to říká, je. Nevím, vzdávám se. YouTuber Steak. Ježíš. A to jsem chtěl napsat rebel. No, nevypadá to tak. Toto je rebel, jo? Toto je napsané rebel, toto je Steak. Jak by to ještě vypadalo. To je Steak, lidi. To je Steak. Teď to se stříháme a jdem na další stranu. Tak, bratranec tam má jízdu, tak pojď. Pod pazuše. Pod paží. To je nějaká láhev. To je nějaká láhev, ne? Nějaký džbán. Jedna, dva, tři. Ne. To je face, kamo. To je face. To má být obliče. Potom ještě za chvíli budeme točit video, že budeme muset něco nakreslit se zavázanýma očima. Co? To jsme si nedomluvili, mladý chlapče. Já třeba chodím do... To je nějaký Hogi! Ne. Já třeba chodím do umělecké školy, ale... to si dáš. Neopakujme po těch youtuberech pořád. Ten bratranský to je? To má být noha. Ta bosa. Ne, je to nějaký youtuber? Ne. Tak, co to je? Jo, je to youtuber. Hogi, já. Ne. Petr Lexa. Ne.
Steak. Ne. Denin z Teletrix. Ne. Jirka Král. Ne. Někdo z Technic Players. Ne. Já. Ne. Hogity. Jirka Král. Matuš. Ne. Gogomen TV. Ne. To ještě. Ati. Ne. Exploited. Ne. Kdo to je? Kreslíš to na tuhle stranu nebo na tuhle? Ke mně to kreslí. Máš to celé? Ano. Šipaholik Nikol. Ano. Ale porovnejte to, porovnejte. Já to mám na rozdíl od něho hezky, já to mám hezky. Ale podívejte se na ty oči, tady brečí. Ale ne, Tady to se mi nepovedlo. A tady má nějakou To se mi nepovedlo. Já vím, tak teď to zase sestřelám a teď kreslím já. Můžeš ho oddělat. No tak, teď kreslím zase. Ještě jsem ho neoddělal. Oddělal. Kecám na rychle. Tak můžeme na to. Co ještě nakreslíme? Moje bota. Ta noha. No je to nějaká, jakoby... V mé straně je to nebo k tvé? Gnoj. Jestli to budu držet. Já si sestřílej to, prosím tě. Jo. Tak, můžeme jít na to. Střih. No. Krása, umělecké dílo! Vidíte to umělecké dílo? Určitě je to nějaké hovno nebo něco. Jo. To je určitě nějaké hovínko, že? Ne, rum! To je chlap s rumem. To je nějaká věc. Eiffelovka. Jo. Jo, mám 1-0. Ne, 1-1. Ty jsi vládu. To se na tu máš sásku. Tak nebo na mou nohu. Ondro, zvedí. Tak, když se viděl starika, tak kdyby nějaký zmutovaná srna, v podobě tady má hlavu člověka a na ní má nějaký jakoby rum, nebo nějaké... Jak si radši masku, ať tě nezahlídnou. Rebel! Tak, můžeme jít dál. Sestřihávej. Ano, stříháme dál. Tak, teď to k sobě. Kreslíš se k sobě, jo? Tak my se zatím budeme jenom dívat. Mám ti to držet radši? Toho ty neuhodneš. Podpaží. Gogomen TV. Je to nějaká osoba? Ne. Teď musím něco pořečit. Stříhám. Dobré? Jo, můžem kreslit dál. A tak. To vypadá. To je nějaký... Tak bylo to sestříhané, tak můžeme jít dál. To už je dokreslené, tak já to otočím na svou stranu. Co to? To je nějaký duch. Ne. To je nějaký... No, si blízko. Duch. Charlie, čele. Co to je? Je to nějaká osoba? No, ne. Žije? Ne. A je to nějaká věc? No, dá se to tak skládat. Tyjo, co to je? Myslím, že ti, kteří jsou fanoušci toho filmu, tak ty to jsou... Avengers! Ne. Piráti z Karibiku. Ne. To co? Simpsonovi? Ne. Filmu? Ano. Filmu. Nevím, nechám se podat. Sauronovo oko. Pána prstenů. Ale to já neznám. Fanoušci to ví. No nic, tak to je z toho vydá všechno.
Co já, se mnou se nerozloučíte? Moje